když má zuby a nemá dlouhý jazyk s takovou rašpiní na tom jazyku, který vlastně on žere listy. Má tam nějaké tesáky, nějaký tygr. A takhle jsem tam chybička je pro každé skoro skupiny. Dozvíte se tam také, když popisoval řepčíky nebo prskavce, tak co to asi bylo pro druhy, vždycky v té úvaze, jaký druh z té naší family to mohl být. A téměř všechno se dá identifikovat právě kromě toho nejzásadnějšího, po kterém se jmenuje výstava, kromě Brouka Pytlíka. Protože Brouk Pytlík má biologicky tolik vlastností, ať už morfologických, anebo biologických, že vlastně něco sedí na takového brouka v téhle čeledi, něco na jiného brouka z jiné čeledi a nedá se to tak nějak dát dohromady. Určitě, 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 urč